Tady takhle na kraji vedle cesty. Krásný signál. Se na to podíváme. Třicet. Bylo to teda jenom 10 cm pod zemí. Až se na to půjdeme, musím to vykop. Se na to půjdeme podívat. Tak je to teda nějaká větší mince. Co to je? Vůbec netuším. Pokusím se to trošku očistit. Takže jsem to očistil. Tady na mě kouká nějaká bába. Nebo paní. Teda jestli to je vůbec paní, já nevím. Je by Marie Terezie. No, má to nějaký dlouhý vlasy. Dlouhý vlasy, krátký rozum, ale ona krátký rozum neměla. Byla moc šikovná paní. Hele. No, uvidíme. Vůbec netuším, jenom v tím zkušenosti, jestli to půjde nějak dát dolů, jestli to bude nějak lepší vidět. Uvidíme. Je to moje první takhle velká mince. Jinak mám nějakýho dvojhalér a půl krejcár. Ale tohle je teda úplně poprvé takovýhle velký kolo. Vím je vidět hodnota, a ji teda nevidím. Takže no, no pokusím se. Z toho něco pak dostat doma. Tak včera jsem tamhle, jak je to osvětlené místo s tím pařezem. Tam jsem včera našel Františka Josefa I. Tříkrejcár 1800. A tady kousek od toho mám tady taky nález. Není to sice mince, dává to krásných 20, 21. A je to úplně, bylo to vlastně 5 cm pod povrchem. Tam tady takovýhle krásný knoflik. Asi nevím, jak starý bude, asi nevypadá dobře. I s ouškem. A je docela hezký. Tady jsem se posunul blíž, tadyhle vlevo od toho pařezu jsem našel toho Františka I. Tříkrejcár 1800 a ten měl signál 30 rovných. A tadyhle mám druhý signál kousek vedle, to je nějakých 5 metrů. A tady mi to hlásí podobný signál. 28-32. Takový slaboučkej. Docela hluboko. 27. Tak se na to půjdem podívat. Půjdem to kopnout. 32. To vypadá slušně. Kdyby ještě něco podobného, tak vůbec bych se nezlobil. Už držím mobil v ruce. Tak to možná se bude třes. Aha, tak 25. Hloubka stejná, 23. No tak jdeme dál. Jdeme dál, bude to blíž. Možná. Možná. Ten si počká. Kdyby ty kořeny nebyly, to by byla paráda. Tak.
34. Hloubka stejná. No tak jdeme na dohledávačku, uvidíme. Třeba to chytneme. To brouklo. Něco. To je vždycky detektivka. Kde to je? Kde to je? Kde to může být? No, tak zatím nic. Tak jdem kopat dál. Tak já se radši ozvu až něco. Až to vyhloubím víc. Tak hele. Jsme tady. Jsme tady u toho. Tak se jdeme podívat. To bude, už jsme to tam nějak dokopali. Dokopali. To vypnu, co mi nevybije. No, je tím dohledávačka. Opatrně, ať to nečutnu. Jo, ale stále nic nevidím. Jo, to je zase drama. Bezva, vidím kulový. Vidím, že nic nevidím. A že by ještě tady. Srágora. Tak co, už to vidíme. No hele, už to mám někde tady venku. Oh. Něco tu je. Už to vidím, Kreutzer. Je. Tak se na to podíváme. Já to trošku očistím. A ten rok to možná už vidíte. Ale já vidím asi kulový. No, hele, já se jdu na to podívat, to očistím, hned vám to ukážu. Ono to čištění no to teda nepomohlo. Takže je to takový rezatý. Je tam nějaký ročník, ale já to prostě nepřečtu. Taky blbě vidím. Takže to třeba už přečtete, já teda vůbec ne. Kolik tam je a ta druhá strana je zatím takováhle. No musím to očistit, ještě lepší doma. Ale jsem spokojený. Fakt takový dvě hezký mince. Vlastně 10 metrů od sebe, no 10, 5, 5 metrů od sebe, tak to je úplně super. A hlavně je to moje první mince, a tam ten Franz byl taky můj první mince, tohletoho druhu. Takže fakt velká spokojenost. Jsem pořád na tom stejném místě. Tamhle vzadu jsem našel ty mince. No, mimochodem jsem tam našel ještě malou flašku od vodky a reprobednu z auta, z platíčka. A teď mi tady hlásí takový podivný
signál. Ještě si kupnu, se mi to tady neplete, ale... To je minus 28, 14 to skáče, je to takový dost nejasný. Se jdem na to podívat, já jsem to tím kopnul. To jsou fakt vysoké čísla, takový podivně znějící, přeskakující. Napneme dohledávačku. Ukazuje to 15 čísel asi. Nic nevidím. Nic, ale nevím. Jo. Kule. Jo. To by bylo. Kule do muškety. Není úplně... No, trefila se. Třeba lízla strom. Tak takových už mám asi pět zatím. Tak tady na takový, no, řekněme lesní cestičce, není to žádná hlavní cesta. Pěkný signál. Když se na to podíváme, dávalo to 25, chvilkama to šlo i do železa. Hloubka mi to ukazovalo 15 cm, jak jsem to kopnul. Teda pod těma kořenama, to je strašný. Samozřejmě všechny věci bývají přímo pod kořenem, takže je to docela luxusní z toho dostávat. Ale vypad z toho takovýhle nějaký klíček. Jestli to je klíček k nějakému orloji nebo k čemu, nějakým hodinám. Ale teda docela velký. Docela velký, když mi to připomíná takový jako nádraží. Jedem. Odjezd. Hergot, mi jste zblbli, ty ještě rozdávejte peronky. No. Očistíme to a uvidíme, co to bude. Jestli tam něco bude napsanýho nebo ne. Tak tady jsem teďkon kopnul pravděpodobně desetník socialistický, hliníkáč. Tady jsem měl hned další signál. Ukazuje mi to 19. Já už jsem to teda vykop, bylo to 10 cm hluboko. Budu se na to rovnou podívat. Je to taky mince. Ale vůbec netuším, co to je. Zkusím ji nějak očistit. No. Uvidíme. A je to lehoučký to je. Tak když jsem to očistil, no to byla asi mrtvá mince, ale myslím si, že tam vidím snopy, že by to mohl být dvacetník. Ty už jsem takové mince našel tady dvě, ale ty byly úplně sežraný. Ty už ztratily i svůj tvar kulatý. Ale spíš to vypadá na ten dvacetník. Ty snopy jsou tam trošku, když to takhle nakloním, tak jsou tam patrný. Jo, a možná ta dvacítka je tam taky vidět. A když se podíváme na tu druhou mince, abych vás o to neochudil. Nevím, já to nepřečtu, já to blbě vidím. Takže to bude desetník. Vypadá to na desetník. Tak teď tady sbírám samý brokovky. Mám už tady asi jich 10. Všechny měly číslo 16. Říkám, tu jo, tak jdu. Znova 16. Nebo vankvíše.
Teď to má vykoplý, je tam 17, ale v zemi. Tam v té díře. Tam v té díře, úplně vevnitř, pod kořenama. Tak tam byla mince. Nějaký nazelenalá. Jestli to byl nějaká měď nebo nějaký socánek zase. Pokusím se to trošku seškrábnout. Aby jsme viděli, co to je, protože tohle vůbec nepřečtu. Jsem to trošku očistil, ale stejně moudrý nejsem. Protože vůbec nepoznám, co to je. Trošku je tadyhle poškozená, ale jinak nevím, je taková zelenomodrá, jestli to je měď nebo není tam prostě loutr nic vidět. Nebo já tam aspoň teda nic nevidím. Vidím, až to očistím vůbec, co to je, ale stejně asi k ničemu. Něco tam vyrytýho vidím, ale těžko říct. Uvidíme. Jsem tady našel takovou zajímavou věc v 15 cm. Hlásilo se to, myslím, že kolem 25. Já se na to ještě podívám. Nastartujeme vankvíše. Nějak tak se to hlásilo, různě, bylo to 15 cm hloubce. Tady takhle pod tím kořenem, uprostřed lesa. Ale vůbec netuším, co by to mohlo být. Jestli to je nějaký pant, nebo na něco se to zavěsilo, že to je něco ozdobného, na nějaký dveře nebo na něco. A tohleto netuším vůbec, jestli to je nějaká sekerka nebo něco na trávu, nebo co to mohlo být, netuším. Vezmu si to, zkusím to nějak očistit, co z toho vyleze, ale teda už je to silně skorodovaný. No, uvidíme. Já jsem našel předtím ten desetník. Tamhle dvacetník a teď tady máme tady další signál. To teda musím na stranu. Takže je to 10, 9, 10 i 12 to ukazovalo. No, jdeme se na to podívat zblízka. Jdeme se na to podívat. Já si zapnu dohledávačku, takže to by mohla být nějaká mince. Kolem desítky. Hele. Co se tu klube? Jo, co to je? Trošku očistím a páme se ještě na to. Tak nakonec trošku po očištění vidíš, že to je socialistický padesátník. To je padesátka. Varuje ten znak, ale rok tam nevidím. Tam je to trošku zarezlý. Krásný les. Jsme pořád ve stejném lese.
A konečně jsem po dlouhé době tady hned vedle cesty. Je krásná cesta. Tak jsem tady nahráb kuli. Máme se, jaký dává signál. 19.20. Pěkně 10 cm v hloubce, ale konečně první. Je pěkně těžká. Konečně první, která je celá kulatá. Jak mám samý trošku zdeformovaný. Je fakt je docela fakt pěkná a docela velká. Jestli to je do muškety, do předovky nebo do čehokoliv, já vůbec nevím, já tomu nerozumím. To jen tak co odhaduju. Ale mám z toho fakt radost. Tady máme zajímavý signál, 10.11. Jsem to trošku jsem to nakop. Takže to není hluboko, tak se na to podíváme. Ukazuje mi to 10 cm max. Což je vlastně tady dílka na té dohledávačce. Nevidím. Tady nějaká mincička. Ale nebude z hliníku. Jako tam ty. Tak já teda nevidím vůbec nic. Pokusím se to ještě očistit a ukázat. Tak, po očištění už je jasný, že to je 20. Je tam vidět ten snop. Ale ročník teda rozhodně nevidím. Tak snad příště.